Dobré, otevřené otázky dělají zázraky. Jimi nejsnáze potlačíte iluzi souhlasu. A hlavně, vyhodnocujte důsledně reálné činy těch, kteří, jak se zdálo, souhlasili. Iluze souhlasu však může také nabít velmi agresivní podoby. Hlavně, pokud je jí ve skupině současně ovlivněna většina členů. Tehdy může vzniknout tzv. Group tank, jakýsi skupinový tlak nebo až stádové hnutí, které dokáže úspěšně rozdrtit jakýkoliv názor, jež není konformní s většinou. Takové situace jsou velmi nebezpečné a pokud hrozí, je patrně nejbezpečnější v danou chvíli nerozhodovat a pokusit se skupinovou kalamitu souhlasu nějak rozrušit.